Michale, dal si nějaký ten gólík, mohl bys to popsat? No tak, gól byl, to já už si, jo, vím, jeli jsme 3-2 a Míňa krásně mi to nahrál, no tak prostě byla to jeho zásluha, já jsem jenom zakončil, dal jsem to do backendu, naštěstí nám spadlo, no, bál jsem se, že to vás netrefím, jak je mým zvykem, ale dobrý gól, no. Výhra, jaký bude hodnocení? No tak určitě super, že jo, výhra je dobrá, sice už asi jakože spadnem, což je blbý, ale prostě každá výhra se počítá a je cena. Jako, teď se nějaký ty góly dal, věříš si třeba příští rok na starší dorost? No tak, jo, tak určitě jo, jako ty góly jakože byly takový náhody, jakože spíš do prázdných, zase měl to tam nahrával, ale jako jo, věřím si, no. Co to zbytku sezóny? No tak zbývají nám dva zápasy, tak ještě v Boleslavi ve čtvrtek bychom mohli vyhrát aspoň, to jsme porazili jenom jednou letos. Ale hlavu to jsme ještě neobrali ani obod, tak třeba tam nějaký bod. Tady doma hrajeme, tak tady obrali nějaký bod. Dominiku, vítězství po delší čase, co jsi nastoupil do branky. Jaký bude hodnocení toho zápasu, jak jsi mě chytal? Tak ze začátku to bylo těžký, protože jsem nebyl dlouho na ledě, ale pak už to bylo lepší. Kdybys měl ty České Budějovice porovnat, v čem pro tebe byly těžký jako pro golmana? Tak snažili se střílet ze všech pozicí a to bylo těžký. Vlastně jakoby, kdybychom mohli vypíchnout nějaký zákrok, který byl pro tebe dneska nejtěžší? No tak ve třetí třetině, když jsem to vyrazil a pak mi pomohl Viktor Horák, to vychytal a zachránil góla. Do zbytku sezóny mluvili s váma třeba trenéři, jak vás tě třeba s Martinou Lato točit? Nemluvil vůbec, ještě ne. Doufáš, věříš, že se zachytáš třeba příští zápas, že tam přijde ta druhá nula v sezóně? No tak bylo by to dobrý, že jo, ale to je na trenérech.